Ľudia chcú počuť. Dušek, čo chce? Miluje ženy? Má deti rád? Alebo keby mu teraz, ja neviem, odrezali ruku, pôjde do depresie? Proste ešte stále sme tento svet. Ale jak to mám vedieť? Jak to ja mám vedieť, co bych dělal, když mi někdo uřízne ruku? Čiže žijete stále len tu a teraz? No, nevím, jestli žiju stále jenom tu a teraz, ale ptáte se mě, co je nejpodstatnější pro mě v životě. No. A na to odpovídám, ten život sám jako takovej. A určitá jaksi schopnost nějaké otevřenosti uchovávaná v těch situacích. Jo. To znamená, že třeba vy řeknete, že lidi něco chtějí slyšet. No tak ať si to řeknou nahlas, když to chtějí slyšet. A pak to uslyšejí, mají to. Ať nemůže nikoho jiného to říkat. Chcou počuť o vás. Ne, to mají smůlu. Lidi nezaujímají jiní ľudia, kteří jsou podle mě slávnější. No a to je problém, že lidi nejsou sami sebou a pořád zkoumají někoho někde a chtějí vědět, co on řekne. A co řekne? Ale dokud nepochopí každý člověk, že podstatné je, co on sám cítí, co on sám vnímá, co on sám nějakým způsobem prezentuje, jak on pracuje se svým stavem vědomí, pořád to chtějí od někoho jiného. No tak se to nikdy nedozvědí. No ale co byste robili vy, keby som se pozvala do zrkadla dalších tisíce divákov, kteří na vás chodí každý den a povedala by som si, nejdem dnes na toho Dušeka. Radšej porozmýšlám nad tím, že ako si to já myslím, však to jsou jeho myšlienky, já si budu svoje riešenie. To je ideální. A čo budete potom robiť? Co já budu dělat, já nevím, to se uvidí. Proč bych na to potom přemýšlel? Chápete? Chápe, proč bych o tom přemýšlel? Proč bych přemýšlel o tom, co bych dělal, kdyby ty lidi nepřišli do divadla? Až tam nepřijdou, tak tam nebudou a já budu dělat něco jiného, to je jasný.